Madridské derby explodovalo. Atletico smetlo Real 5-2. Neuvěřitelný večer na Metropolitánu. Real Madrid dostal v derby 5 gólů a utrpěl první porážku sezóny. Julián Alvarez byl král večera se 2 góly, penaltou a nádherným přímým kopem přes zeď. Real dokonce vedl 2-1 díky Mbappému a Gullerovi, ale pak přišel kolaps. Sorloth srovnal před poločasem a po pauze se rozpoutalo peklo. Alvarez nejprve proměnil penaltu za faul Gullera a pak zakroutil bombu k tyči. Griezmann pečetil v nastaveních na konečných 5-2. Pro Slováka Davida Hanska to byla jeho první premiéra v madridském derby a rovnou s výhrou. Hrál na levém kraji obrany proti rychlému Gullerovi a vydržel na hřišti 83 minut. První derby a hned triumf proti největšímu rivalovi. Real tak poprvé pod Xabim Alonsem prohrál a může přijít o vedení v La Lize, pokud Barcelona zítra porazí San Sebastián. Atletico se po rozpačitém začátku sezóny konečně probudilo a je zpět na 4. místě. Takhle vysokou prohodu Realu v derby nikdo nečekal. Poslední zápas s 5 góly pro Atletico bylo v roce 1947. Napište do komentářů, jestli jste čekali takový debakl od Realu. Pro více novinek následujte na kanálu iFotbalové.